sere s vámi, ale sejra, a dneska se podíváme na dohrady prosy, Papers, Please, se mnou, bohužel. Už jsem to pro dvakrát dohrál, a ty si by se promazával, tak mám to důkaz. Tak. Můžu to hrát trošku po svém. Špatně, já bych mohl hrát na své, což je asi nejlepší. A co to je třetí? O listopadu 1982. Jo, první den je, že myslím, můžeme pouštět jenom občany. Arstotky, já nevím, arstotky, to je jedno. Stav arstotce, arstotky, dobrá, arstotky. Pas a arstotky, OK. Arstotky. Takhle, prosím. Můžeš. Jeď, vole. Vimpor. Šc. Ale rychle, prosím. To už je tolik, když mám teprve pět. Věž. Se raději město. To já nevím. Já si města docela uměl. No fakt dlouho jsem to nehrál. Trasy. Jo, byla. Já si řekla, když jich mám tolik. To zajímavé. Klady. Speedrunování to se za chvilku znemožní. Později. Každým dnem je to horší a horší. Tahle metoda, protože to je těžší, musíte kontrolovat víc věcí, což určitě víte, bohužel. Můžeš. Myslím, že můžeme stihnout tak ještě dva. Běž. Rychle, ty socko, běž, hýbej se. Mám to. 16 lidí za den. Stravu 80. Teď to bude těžší. Takhle, stravu, kašle na tupení. Jo, super. To je stupenkou, že? Doklady nesmí být prošlé, tak ještě není stupenka. Super. Prošlé. Ještě to mapu regionu. Mapa regionu je to ještě ty okresy.
A to jsem se tolikrát nechal napálit. Impor, Jurko si ty kolečí je, sedí. První v drtivé většině případů. První, jo, správně. Impor, Gloriham. Muž. 10.11. Sorry. Opravdu nárosty, jaká to náhoda. Lakmí. Empor, Jurko, si ty žena, dánsky neberem. Nebo falšovatele dokladu, jo. To lepší, to je první, jste slyšeli. Ty to máš dobře, asi. Stupňuj ty svině kvůli tobě blbě, tak já to zopakuju. A, nemám. Žena, Boston Republika. Fuck you. Běž do faka. Žádný důvody, prostě padej. Zdržovat se kvůli tobě nebudu, mi jde o prachy. Žena Orbech Volnar. Jo. Běž. Já jsem to mnohý taky. Dobře. Myslím, že pořád. Kolečí je západní Grestin 24, tak to myslím. No, on má aim, horší je. On má horší aim než já, ty vole. Koukejte na to. Vidíte, bum. Celý den zacku 7 lidí, to se neuživím. Jo. Vole, ale to hovko. 30? Tak jo, jdem. Teď bude vstupit, že? A další den bude ten list. Stupenka. Super, ty to máš dobře. Já to tak neriskuju. Nemáš vstupenku. Šc. Občané už musí mít občanku? Nemusí. Cunkej do import 25.11. Dobrá. Dobře. Muž. Východní Grestin sedí. Jo, dobrý. Vnější Grouse. To se mi nějak nelíbí. Vnější Grouse v Antegrii. Je to vůbec správně napsáno? Antegrie. Tady vnější Grouse. To je dobře. Kurně, tak tě nemůžu zabásnout. Teda, zabásnout tady ještě myslím, že nemůžu. Ale můžu vyhazovat. Děkuju. Až to dobře, ty svině. Klady, žena, Vedor. 5.12. smůla. Máš tam blbě, muž, Vedor, koleč je. Ber to. 5.11. kolečec, ble. Zrcadí, může říct. Co bude pokuta? Dobrý. Chorčiko stává.
základě pravidla uchazeč musí mít pas. Vypadni, vole. Sorry, jako, ale potřebujeme pas. Kša. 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 Děkuju. Teď je to trvalo. Kafe nemám, škoda. Šinko, si neděle to, on tam sedí. No co to bude, tak to máš pošli doklad, tak smůla. Jo. Už jenom 9 v tolik? Pomalý. Tak jinak, nebude to speedrun. Imporivajon. Ty, přesně opačně. Imporivajon. Patrick Slow. Karista City, žena. Patriku. Skal, Obristan. V Obristanu je skal. Muž. Co to je? Blh. Fuj. Aspoň ničemu jsou ty kontroly. Ble. Ša. Ša, ble, ble. Brr. Žena korista si ty... Dělám to nerad, ale musím tě pustit. Asi. Muž, fete mermeru. Máš dobře. Sedí. Sebe mermeru. Spojená federace, to by tam mělo být. Ale... Spojená federace s... Tak to jo. Žena slavný rapít. 20.12. Are you kidding? Musíš mít občanku, ne? To nemáš. O, tak, sorry. Paradis. Je to. S tím výdejním jsem se nejsem jistý. To jsem si měl překontrolovat. To jsem si měl překontrolovat. No. Datum platnosti? Dobrá. Cizinci musí mít vstupenku. Jo, ještě. 25.11. Sedí. Sedí mu. Co je sakra tohle? No jo. Sice máš blbý jméno, já ti upřímně lituju. Antegrius v tom marmeru. Po regionu. Antegrie. Marmero. Muž. 25. Si, já tě pustím. Jestli budu mít kvůli tobě problém, tak si tě najdu. Papa. Mějte se zítra v 6 hodin ráno. A, neměl jsem problém. Tak. Takhle dostanete to pení, vole. Těžký profit. Dáme asi ještě jeden den. Pak by to mohlo koušet. Takže takto, přesně, nějak takto, mapareky, ne, základní pravidla, musí mít pas, dokud nesmí být prošle, občanský, a co se z něj musí být vstupní povolení, takže občan, tam ty blbosti jsou, OK,
Tohle stejně dobře hned na začátku, ale jenom abys to mohl takhle sřadit. Já to trfilo co hezky, ale já to trošičku, že mě to rekruje. Můžeš jít. Ty bys to měla mít blbě teoreticky, stěhuju se. Migrace na vždy 14.12. Sedí. Tegrie Gloria. Zle sedí, ale pro jistotu. Sedí. Já tě pustím. Jestli máš blbý vydejní město, což asi nemáš. Zhruba. Jo. Tak jestli možná trošičku ještě pamatuju. Ne, vstupenky neberem. Vstupní povolení musíte teď mít. Fuck you. Běž. Tak transit. Vlastně sedí žena. OK. Ty nemáš dobrý datum platnosti. Sorry jako. Ne. Jo, dobrý. Čert to s tebou. Musím máš mít správně roklady. Jako já za to nemůžu. Bude mě noha. Pravý Glorie. Vyste to bys mi správnej. Asit. Rahat. Musím 18 kg, 166, tak nějak to sedí. CC 7948. Bohužel, pouštím tě. Pravý Glorie. Fuck you. Nejdeš tu. Šikovný. Naštěstí jsem z toho věřil, bych tě pustil. Leserán, já tady jsem dělal minulou chybu. Myslím, ne, to bylo u paradisny. Navštěva 60, to sedí. Manu. Ela. Už tu chybu, nechci tě tu. Ježišmarja. Tak. Východní jasenžeň. To tě nepustím. To vidím já, to jsem slepej, bez napovědy. Ty vlasy. Smůlu, nejdeš tu. Ble, ša, fuj. Se svým manželem? Ty vlasy, chudáček. Muž, postan. Dva dny. Projíždím a dva dny. 14 dní. 14 dní transit. Je to takové nesrovnalosti, myslím, že můžu vyhodit. Ano, mohu. Západní Grestin, východní je tam cen. Pracovat 30 dní. To je datum. 1.11. Jste bylo 83, tak já tady někoho přirazím. Ze sebe. Dobrý, je to dobře.
Chtěl bych Bonner Walking Castle. 57. Fakt? To se shoduje? Bo. Ledy, forma, to myslím, že sedí, ale nejsem si jistý. Orvek Bonner sedí, žena 169. Nějak sedí. Ale já tě pustím. Já jsem blbej. Tak, třikrát. Jestli půjdeš pryč. No ty seš kokos. Ty seš kokos. No, já vím. Navštěva. 14 dní. Marko. Gartak. Mergeros. Přesto ne Merkerous? Jo. Yeah. Tak to sedí. Bohužel, musím tě postit. Asi. Dobrý. Zadku. Pravý Glorian. To se... Kša. Byl jsi poslední, dneska už nikdo nejde. Fuck you. Nechci další pokutu. Zase cena nájmu? No vy jste svině. Topení. Tak jo, ale to by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že s vámi bylo. Pokud ne, tak je mi to úplně stejně jedno.